Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa, u nového vlogu. My jsme na servise a jdeme spravovat auto. Tak já teď sedím v autě a kontrolujeme filtr, máme vyhozený světlo, máme vyměněný pružiny, čeká nás ještě přehodit kola, ale už je máme navážený, to už bude sundat pět šroubů, nadat pět šroubů a teď kontrolujeme hladinu oleje. Já jsem si fotila stav tachometru, abych mohla zapsat lísteček a jako poslední nás bude čekat udělat brzdy, protože mě pískají brzdy, takže to jsem zvědavá, jak to bude. Tak je teď kolik? 12:20, máme hotovo, přijeli jsme v 8, takže 4 hodiny 20 nám zabralo, než jsme všechno vyměnili a udělali. A vyřešili jsme všechno, kromě zadního brzdového světla, to nesvítí, bude potřeba tam asi přepájet nějakou patici. Nevím, nerozumím tomu úplně extra, takže to prý tady udělají kluci na servise, aby to mohlo jít na technickou, protože nevíme, jestli na to všechno máme, patici tady určitě náhradní asi není. Takže to asi budu muset udělat a rozsvítil se nám ABS systém, tak uvidíme, jestli to bylo tím, jak jsme točili teďkom kolama, a když bylo auto na vrchu zvednuté, anebo jestli právě už se projevila konečně ta závada, která se projevuje zejména teda mý, jako když jezdím, tak se mi právě sem tam někdy vypne motor, jak kdyby, že ABSko špatně, ESPčko blbě reaguje. Takže vždycky se mi to třeba zastaví a tak, takže zůstanu někdy stát v křižovatkách a je to takové docela veselé a vlastně to mě napojeno na diagnostiku, jezdili s tím, vlastně nic to neukazovalo, ale teď vypadá, že buď jsme pohli s nějakýma drátama a projevila se ta chyba, anebo to bylo jenom tím, že jsme zatočili, takže uvidíme, jestli to zmizí, jak vyjedeme nahoru, pojedeme na oběd, a nebo jestli to tam ještě pořád bude. A jinak já jsem jak prasátko, úplně černá, uvidíme, jestli to bude vyprat. No počítala jsem s tím, že když tak se ta mikina zničí, takže jsem jak čuně, musím všechno ze sebe spliknout. A musím říct, že jsem něco udělala asi se zápěstím, jak jsem tlačila na kolo, aby mu šli líp vytáhnout pružiny a zandat, tak uvidíme. Doufám, že to nebude nějak bude, teďkom to už přešlo za tu dobu, tak snad jsem si s tím nic pořádně neudělala, protože bych nemohla potom háčkovat, že jo. Tak my už máme dneska pondělí ráno, je 6 hodin a já už jsem vzhůru. Jenom včera jsem se už vám nestihla nějak ozvat a my jsme řešili, co teda s autem, a protože já jsem si říkala, že auto je opravený, ale taťkův, vlastně Frantův tatínek přišel s tím, že ještě není komplet, že tam není udělána geometrie a že si všimli, že teď ještě je tlumič. Takže nakonec jsme se vzhledem k situaci rozhodli tam Frantovo auto nechat a jet zpátky mým autem. Naštěstí se nám teda podařilo, nebo nám, Frantovi se podařilo spravit i to brzdové světlo vzadu, takže to jsem hrozně ráda. Uvidíme, jestli do něho teklo nebo ne, ale to zjistíme, až když bude pořádně pršet. A vlastně tím pádem moje auto má teď posledních 5 dní technickou, takže ho bude muset využít a potom v pátek ho tam zase převeze a přiveze druhý auto. Je to trošku takový pendlování a je to zase náročnější na finance, vzhledem tomu, že jdem tam zpátky, ale na druhou stranu, ať už jsou ty auta trošku v pořádku, no bohužel finální částka se pořád zvedá a zvedá. A mě to už jako děsí docela, takže uvidíme, jak to dopadne, protože už jsem z toho dost nervózní a je to opravdu hodně peněz, je to fakt velká částka a no mohlo by být i hůř, že jo, nějaká taťka tam dal nějakou tu slevu, takže bez té slevy by to bylo ještě horší, takže nedá se nic dělat, prostě takové poruchy jsou a auto by se nedalo prodat, že jo, takže bohužel. Ale jako auto najelo přes 270 tisíc kilometrů, takže po 270 tisících kilometrech výměna spojky, vlastně oprava převodovky, a si myslím, že je docela slušný a že pokud to najede zase tyhle ty stejné kilometry, tak to bude úplně výborný.
A vlastně tlumiče se tam taky ještě nedělali, co máme, co ho má to auto. A jinak se vždycky dělají takové spíš spotřební věci, takže je to fakt jako poprvé, co musíme do našich aut něco takhle zainvestovat. Takže nějak prostě se nad tím nebudu asi víc pozastavovat. Bohužel se to takhle stalo. Asi věřím, že to je součástí vašich životů, když se prostě něco sere, tak se sere všechno. Omlouvám se za ten výraz, ale je to tak. Tak nebudeme se nad tím dál stresovat a já mám dneska den vkladu, takže jsem zvědavá, které klubička teda pofrčí nejvíc. A zase, můj čistý odhad je, že nejrychleji zmizne Fénix, za prvý jeho asi trošku míň a za druhý o tom píšete, ale většinou, když něco typuju, tak to potom z toho e-shopu nezmizí a myslím si, že nejmíň půjdou Bradavice, protože hodně lidí si stěžuje, nevím, podotýká, že to je jako větvík, ale opravdu, když si je porovnám, tak mě jako větvík nepřipadá, ale myslím si, že možná mu teda bude trvat se díl vyprodat. Tak jsem na to zvědavá, jak to teda tady ty predikce vyjdou. A my jsme tady, teďko nejsme sami, máme tady bráchu. Máme tady Frantovu ségru, jela s náma teďkom na jeden den, tak jsem ráda, že je tady. A tak nevím, kolik toho budu natáčet. Včera mi pomáhala vyrábět nějaké pomůcky, respektive nastříhat je. Já jsem se zase photoshopovala ve velkém, takže jsme včera laminovali opravdu kopu stránek, to snad kolem 30, protože jsem tam měla spoustu věcí, co budou děti dělat ve skupinkách. Tak jsme toho fakt laminovali moc, tak vám potom určitě ukážu, co jsem pro děti připravila. My budeme dělat téma, a respektive takhle, téma se jmenuje Maminka má svátek, ale vzhledem k tomu, že, jak už jsem říkala, hodně vlozích zpátky zemřela maminka od jedné naší holčičky, tak to odmítám dělat a říkala jsem, že se o maminkách jako takových bavit nechci, nacvičujem besídku, ale jenom jako s předškolákama, takže holčička vůbec se toho neúčastní, jenom a myslím si, že maminky musí být spokojené, většina z nich situací zná, která u nich v rodině, většina z nich je znali, takže si myslím, že to snad pochopí a já jsem se teda rozhodla, že to udělám jako téma rodina, udělám tam nějaký vývoj od miminka po dospěláka, po stáří, chci tam udělat právě nějak pojmenovat členy rodiny, a chci tam právě zmínit i, že ty rodiny jsou jaké jsou, že někde prostě jsou dvě maminky, dva tátové, někdo má jenom tátu, někdo jenom mámu, někdo jenom s babičkou, protože jsme i loni měli chlapečka, který žil jenom s babičkou, takže budu se snažit to nějak ovlivňovat podle aktuální situace a určitě vám ukážu, co jsem teda nachystala. A jinak, co vás zajímá třeba víc, tak si napište, třeba vám zase můžu něco ukázat, když vás to bude lákat. A jinak jsem chtěla jít háčkovat takového toho dinosauříka, jenže o víkendu jsem se Frantovi musela zavěsit nahoru a na kolo, aby mohl vyměnit tu moji pružinu, jak jsem to zavěsila, tak mě celkem zabolelo pravé zápěstí, tak to chci potom vyzkoušet, nemůžu do něho vzít nic těžkého, jakmile jsem třeba vzala balík pití včera v obchodě, tak je to tíhá, nebo vzala jsem tašku s noťasem, tak mě to fakt bolelo. Tak uvidíme, co s tím bude, doufám, že s tím zápěstím nic nemám, jako hýbat s ním můžu, to necítím jenom při větší zátěží, mě to bolí, ale ráda bych na to dinosaura teda nějak zpracovala návod, aspoň ten psaný, ale video návod by byl super, byl by buď třeba na léto, nebo teďko, než pojedem právě na dovču, tak abych vyplnila nějaký čas a měla třeba i čas na to natočit si něco právě dopředu. A já se takhle hnedka po ránu pouštím do vývaru, mám tady kostí z kuřecího, když jsme teď kupovali nějaké prsa, to vždycky schovám, je tady mrkvička, petrželka, celer, a mám tady i nějakou cibuli, dole je půrek, takže to zaliju, ještě to okořením, dám tam trošku pepřenového koření a dám to vařit, ať máme pořádný silný vývar, protože toho není nikdy dost. Když ho nesníme, vždycky zamrazím, buď to dám do omáčky, dávám tam třeba nedochucený hnedka, nebo si zamrazím dochucený, podle toho, jak se mi chce, nechce, vždycky, ať jakkoliv, tak se vždycky hodí do všeho a kdykoliv, vždycky jsme nemocní, třeba zrovna nemám kosti doma, hnedka vytáhnu, protože většinou spolu nesníme takový velký hrnec a je toho hodně, ale dneska nás bude víc, tak uvidíme, třeba ani nic moc nezbyde. No a jelikož dneska zároveň prvního, tak skončila dnes vetříková výzva, takže jsem teďkom nachystala klubičko a půjdu se asi vypsat na lísteček všechna jména těch, co se tam zúčastnili a pak se pustím asi do losování. Plus tady mám kupku prádla na žehlení z minulého týdne,
kterou jsem nedožehla, protože jsem minulý týden toho hodně prala. Nevím, kde se to vzalo, jsme dva a nějak se nemůžu v poslední době vyhrabat z prádla. Právě peru ještě jednu pračku, tak počkám, až se vypere a usuší. A pak teprve to vyžehlím najednou, protože to nebudu žehlit na dvakrát ty trička. Tak na to čekám, až se mi to dopere, půjdu to pověsit a jelikož oni tady ještě spali, tak jsem jim nechtěla hnedka zapínat pračku, tak jsem to nechala na díl. A jinak dneska nemám nic extra v plánu, jako něco speciálního úplně, že bych řekla, vám nějaké velké plány nemám, a spíš si tak jako chci ještě užít den volna, takže to je takový můj cíl. A slíbila jsem, že vám ukážu, co jsem včera vyráběla pro děti. Tak zaprvé jsem vyráběla tady ty kartičky toho vývoje, je tam vývoj holčičky, jo, která roste, plus je tady ještě vývoj chlapečka, já to mám teďkom takhle sdělaný, jde to za sebou, je to pro 4 skupinky, ale budou to děti, můžu si dělat i sami, ale chtěla bych to právě využít na takovou tu práci, když jsme tak nějak jako spolu, tak to je jedno. Pak jsem si dělala takovéhle kartičky, velký, malý, a špinavý, čistý, mám tam protiklady, protože k těm jsme se zatím moc neměli úplně taky čas v roce ještě dostat a přijde mi to teď takové ideální. Chtěla jsem vám to vytáhnout, ale nevím, jestli mi to půjde, aspoň dvě, tak tady mám právě třeba velký, malý, že je tam vidět ten rozdíl, mám tady smutný, veselý, špinavý, otevřené, zavřené. Je to právě s těma postavičkama, a abych měla tak nějak jako to k té rodině, aby tam viděli v tom někoho z té rodiny. Tak to tady mám. Pak jsem na internetu našla takové stíny rodiny s obrázkem rodiny, to tady mám. Pak je tady slovíčko láska, obrázek a srdce. Plus tady mám počítání srdíček, tyhle ty 4 věci jsem si teda vůbec nevyráběla, ty jsem stáhla na internetu. Pak jsem si vyráběla přiřazování barviček, ale vůbec to nemám v plánu, jakož jak víte, ukazovala jsem vám to minule, ale vyrobila jsem si to, budu to mít případně na další rok. Tady jsem potom vyráběla takové cestičky, kdy z tabulky překládají do druhé tabulky, tak jsem si tady vyráběla nějaké svoje zase další, vždycky je tam nějaký jiný obrázek, tady kdo se jde, kdo jde domů a tak. Tak jsem taky udělala takhle 4, původně taky nebylo v plánu, tak mě to napadlo, že by to mohlo být dobrý a že tím, když tak můžu vyplňovat nějaký čas. Potom jsem na internetu našla takový domeček s kartičkama, kde jsou vždycky 3 postavy, takové 3 složkové karty, plus jsou k tomu takové kartičky, kde jsou ty postavy samotné a právě děti si dají tady jednu kartičku, nahoru na ten domeček a tady potom přikládají to po těch jedných kartičkách, takže to jsem si potom vyráběla a to je vlastně všechno. A pak jsem si tady ještě vytiskla nějaké pracovní listy, moji přípravu a tady mám 2 pracovní listy, ty jsem si taky stáhla, ale možná ještě vymyslím nějaké jiné listy, ale ono se to zdá, ale v tom Photoshopu to zabere docela dost práce, hlavně třeba ty protiklady najít fakt nějaké pěkné obrázky a tak. Opravdu to dá docela zabrat, takže než jsem to vyrobila, než jsme to nastříhali, protože vidíte, je toho fakt hodně, tak je to docela náročné. No, ale já jsem ráda, že to mám připravený, že to nemusím právě dělat teďkom, že jsem to stihla včera, že mi s tím právě pomohli, a ať teďkom můžeme být nějak jako společně a užít si trošičku to volno. Tak já jsem si ráno zadělala na skořicové šneky, takže tady mám nit, kterou to krájím, a jelikož mám teďkom várku v troubě, tak tyhle tady čekají. A tady mám chlebík, poprvé kine nádherně. Mám ho už v šatce a koupila jsem si tuhle koupací čepici v Pepku a je úplně skvělá. Aspoň nebudu pořád vyhazovat sáčky, když se mi na to těsto přilepí. Myslím si, že jak je taková pevná, že by to z toho mohlo klidně jít umýt. A chlebík tam pěkně čeká. No a mezi tím takhle krásně první várka šneku už je v troubě, takže já mám hroznou radost, vypadají výborně.
tak dnešní chlebíček vytažený z trouby, krásně kynul, neskutečně krásně kynul. Tady jsem ho původně chtěla nařezat, ale celý se mi to speklo, bohužel, nevadí. Takže si praskl sám podle potřeby a příště to udělám tak, že ho dám péct na 5 minut a pak ho až naříznu, aby se mi otevřel přesně tam, kde bych chtěla já. A ne, aby si dělal tady svoje šišky. Tak já už mám pondělí večer a svátek práce je za náma. A tak nějak to strašně rychle dneska uteklo, bylo hrozně moc věcí na práci a já už jsem tady dokonce domotávala, jak jste mohli vidět na záběrech předtím. Já jsem dneska ráno si totiž zadělala vlastně na ty skořicové šneky, to jste mohli vidět. A jsou chuťově naprosto výborné. Já jsem je minule dělala z kajzerkového těsta a nebylo to vůbec špatný, ale tyhle, ty se teda rozplývají. Teda podařilo se mi jeden splech mírně připálit, tak jsem ty spodky ořezala, nebo Franta je potom ořezala, já jsem je vždycky okusovala ze startu. Ale on jako z vrchu byl dobrý, jenom jak vyteče ten cukr a on se vlastně roztápí, tak ten byl potom připálený, tak se nalepil na to těsto, takže jsme to tak jako ořezali, jsou výborné a ty ostatní jsou úplně luxusní. Klidně bych tam příště mohla dát i ta náplně víc, ale jsem to fakt dělala podle receptu. A on vlastně smíchával tam, myslím, že to dával pan právě recept, tak tam dával 3 lžíce cukru, 1,5 lžičky skořice a právě 50 gramů změklého másla. Ale asi jak mi to fakt jako krásně nakynulo, já jsem to nechávala kynout dlouho, já jsem to zadělala ráno, dejme tomu třeba v 9 a dělala jsem to vlastně po vkladu, až jsme tady rozstřídili klubíčka někdy po 2 hodině, tak vlastně teprve potom, takže kynulo docela dlouho na to, že tam bylo droždí. A zároveň jsem zadělávala chlebík. Chleba jsem dneska zvládla v rekordním čase. Já jsem si zadělala rozkvás včera večer, respektive já jsem si namnožila kvásek z lednice, on byl kyselý, protože byl tam dlouho. A tak jsem si říkala, no zkusím, jestli se to chytne. Tak jsem si zadělala úplně malinkaté množství, si jako kdybych ho normálně krmila. No a ráno byl krásně zešel, když jsem ochutnala, tak právě kyselý vůbec nebyl. Nechala jsem tam to správné množství, takže jsem do něho přidala druhou várku. Ráno jsem ho zamíchala ještě právě moukou s vodou, abych ho domnožila na to množství, na které jsem zvykla, že jsem tam večer dávám 20 gramů mouky, 20 vody a pak jsem tam ještě přidala 30 a 30 a zešel mi krásný rozkvas. Tak jsem si říkala, to zhodělám na těsto. Takže jsem zkusila takový dvoufázový rozkvas, zadělala jsem si teda na těsto na chleba, takže jsem ho v 10 jsem udělala autolízu, nechala jsem to do 11, v 11 jsem to smíchala a vlastně v 17:30 bylo upečeno, takže 6,5 hodiny kynul. Úplně parádně vlastně za 4 hodinky byl, no za 3,5 hodiny byl vlastně 80% z většiny, úplně mi utíkal z misky, pak vlastně úplně nádherně vyplnil celou ošatku, takže úplně super a pak jsem ho pekla 3/4 hodinky ještě z toho celkového času, co vám říkám, jo, takže musím říct, že dneska se tomu hodně dařilo, tak jsem zvědala, jaký bude, až ho zakrojím. A podle mě bude výborný, protože vypadá fakt skvěle. Akorát jsem si právě pořídila žiletky na krajení, protože nožema mi to nešlo. A jak jsem to nařízla a pak jsem to takhle zvedla na tom pečícím papíru, tak se mi to vlastně slepilo, tím pádem se neotevřel, kde měl, ale to mi vůbec nevadí, ať si praskne, kde chce. A těším se, že ho zakrojíme, nechám ho právě teď už hodinku a něco chládne. Měl by správně vychládnout úplně, ale máme na něho docela dost chuť, takže přemýšlím, že si ho dáme právě už na večeři. A takže dneska to bylo takhle nabitý, pak byl vklad. Klubička zmizely, já nevím, plácnu během 10 minut. Já nevím, tam bylo najednou tolik objednávek, že já jsem absolutně nechápala, co se děje. Už jsem ty klubička i skrývala, abyste je neviděli. A přesto e-shop pustil strašně moc klubiček navíc. Ono, když to dáte do košíku, tak e-shop nedělá žádnou rezervaci, nedělá tam žádné nějaké pojištění a ty ostatní nepustí, takže pustil strašně moc Fénixu navíc, ale Fénixa nemám jak domotat. A jinak tady mám takový seznam, který mi udělal Franta. Toho, co je potřeba domotat, tak pustil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16 klubiček navíc, jo. Takže domotávám 16 a teďkom jsem domotávala ještě právě magickou bariéru, to jste mohli vidět. Domotávala jsem 2 tisícovky, 2 1500 a 1 2000. A ještě mě čeká domotat
6 překvapení, kouzlo přátelství 3x, návrat v čase 1 a nebyl vír 1. Takže minimálně tohle a pak zvážím, jestli ještě budu dělat nějakou další domotávku podle toho, jak tady vyjde materiál, tak to uvidím. Franta už balil, to jste taky mohli vidět na záběrech, takže dneska opravdu jel, jak Fredka zabalil tady, říkám, myslím 16 balíků, že tam je nahromadě. Takže je fakt neskutečně šikovný. Některé nemohl zabalit, protože jim chybí právě domotat to klubíčko. Takže já budu muset zítra potom zabrat a zkusit toho co nejvíce domotat. Uvidíme, jak se mě to teda podaří, protože je toho docela dost, ale dobře, z těch 16 mi chybí 11. Myslím si, že bych to mohla teoreticky zítra zvládnout, ale nejprve namotám ty klasický klubka a až na závěr půjdu na překvapení, protože by mi zabralo hrozně moc času ještě chystat ty krabice a tak. Takže to takhle udělám. No a vlastně pro vás určitě plánuju zase natáčet video, abyste viděli, co takhle dělám. Musím sestříhat videa, protože tady mám sestříhané video, jak jsme byli vlastně o víkendu s tím autem a tohle, na který koukáte, tak to budu muset během týdne nějak zmáknout. No a nás o víkendu čeká výlet do Brna. Objednali jsme si už před nějakou dobou lístky na hokejový zápas Česko-Švédsko a vlastně předtím hraju ještě Finové. A teď nevím proti komu, nechci kecat, myslím proti Švýcarům, tak máme vlastně přístup do haly na celý den, takže pojedeme v sobotu na hokej, nevím, co jsem neříkala nahodu v pátek, ale v sobotu a mám takový celkově nabitý a zajímavý týden, tak uvidíme, co z toho bude. Každopádně já už to teďkom ukončím, mějte se moc hezky, děkuji, že jste koukali na tohle video až sem, děkuji vám neskutečně moc za to, že jste přišli na další vklad, protože bez vás by to rozhodně nefungovalo a těším se na vás příště zase u dalšího videa, u dalšího motání a zítra nám taky dorazí krabice s materiálem, takže vám to určitě ukážu. Tak se mějte krásně. Ahoj.